Nazdar, Hanko, kluci a holky, my jsme s Leonem zase na vejletě, jsme v Pereníkové chaloupce, jsme v pohádce a čteme si zajímavé knížky, jako je třeba Pravda o mléce, jak není vlastně to mléko třeba tak zdravý, jak si myslíme, tak ho nepijte ho tolik, no. Nepijte ho tolik a nejeste tolik jogurtů, zřejmě. Jste hlavně obilí. A pak máme tady kaleidoskop, můžeme se koukat kaleidoskopem s Leonem, Leone koukej kaleidoskopem, víte to, jo? Pau. Pak tady máme flétno, samozřejmě i kytáru, to máme vždycky. Píšeme si do deníku, to taky dělejte, protože si tam můžete nakreslit krásný obrázky, kde jste všude byli, co jste zažili, jak jsem byl na tom ostrově Kréta, že tak všechno se to budu přečíst, každý den, jak to bylo krásný, jak jsme tam chodili kolem a co jsem tam viděl, jo, tak mám deník tady, jo. No a Leon je pořád se mnou, ne? Tak co, Leone? Co? A je to Perníková chaloupka, to jste ještě neviděli, to skutečně je chaloupka Perníková, kde je v lese schovaná, takže nám nikdo nešlápne na paty, když budeme sedět a koukat, jo, na ty krásný přírodní, jako, jevy tady, jo, všude, poupaty, jo, jsem chtěl říct, no, tak jo, tak zatím, ahoj, ahoj z Perníkový chaloupky, Honko, jednou ti to ukážu, půjdeme sem do pohádky a upečeme si mazanec, já mám narozeniny, zítra je 2. června, tak mám narozeniny, přinesl jsem si takový, jakoby, mazanec z pekárny, ale ještě si ale upeču vlastní, jo, a to spolu, co si upečeme spolu dort, protože, jo, Honko, ty máš narozeniny 3. prosince a já mám narozeniny 2. června. Když uděláš kruh v roce, takovej kruh, a tady bude na jednom místě bude to 2. června, tak úplně proti, naproti bude toho 3. prosince. Takže my jsme rok od sebe. Jo? Ale on, to ani nevím, kdy má narozeniny. Takový kouzelný, tajemný, jak to bývá hold v Perníkových chaloupkách. Tak ahoj zatím z Perníkových chaloupky. Čau, čau.